O dvou různých poločasech, kdy ten první poločas jsme se nedokázali prosadit na dobrou obranu. Nemohli jsme zakončit tak, jak jsme si představovali, takže gólem, a z toho jsme dostávali rychlý protiútoky a z toho góly, a to nás vlastně pokládalo dolů níž a níž. Ten poločasový výsledek byl o hodně, bylo to o 7. To udělalo Juventě velký náskok, protože tady musíte být lepší nejméně o 10 gólů, abyste tady vyhráli. A bohužel ten poslední gól mě strašně mrzí, ale ten druhý poločas jsme hráli skvěle, překvapili jsme je tu obranou. Myslím si, že nevěděli si rady, jak na to hrát. Bohužel jsme neproměnili vyložené šance. Vlastně ty 3 sedmičky, já dvakrát z pivota, našli bych tam ještě nějaký určitě, ale ten závěr, je to o štěstí, jako to bylo to přerušené, leželi jsme na zemi, rozehrálo se rychle,